Po uzavření škol v České republice kvůli epidemii koronaviru přešli učitelé hlavních předmětů na různé formy výuky žáků na dálku. Další personál zůstává doma se svými dětmi nebo se ve školách podílí například na úklidu a dezinfekci či na pracích, na které obvykle není během školního roku prostor. V Litomyšlské třetí základní škole se rozhodli využít existující školní dílnu a šít stále ještě nedostatkové ochranné roušky. 11. března nám zavřeli školu, učitelé hnedka dali dětem úkoly a od té doby se dohadujeme, jakým způsobem budeme děti zaměstnávat, jak budeme děti zapojovat, aby jsme zároveň nepřetěžovali rodiče, to znamená hledáme cesty s učiteli, ty práce je v celku dost. No ale je tu jiný personál, pan školník, uklízečky a nakonec i vychovatelky nebo asistentky. Chodíme vlastně každý den a já spíš úřaduju, já vždycky ráno něco nařešu a pak jdu úřadovat. No a ostatní šijí a co je fajn, že tu je úžasná nálada, úžasná atmosféra, lidi nám sem nosí občerstvení. My moc děkujeme za tu krásnou dobrotu, co jste nám přinesla. To je poděkování. Jsme rádi za každou roušku. Já vám to takhle vezmu. Děkuji, tak tu dám manželoj. Ano, to je naše VIP. Děkuji. Modré školy. Začalo to minulý pondělí naší kolegyní Hankou Meitnerovou, která přišla, že si ušijeme jakoby pro zaměstnance třetí základní školy a hlavně pro své rodiny. Odpoledne už jí volala kamarádka z nějakého centra tady pro domov důchodců, že jestli bychom jim nepomohli ušít roušky. A denně uděláme těch 80-90 a ten tvar je dělaný vlastně v 40x20, přeloží se to na půl, udělají se k tomu dva proužky 90 na 5 cm, ty se složejí do takového provázku, vyžehlí, se šije dohromady a je to hotový. Holky jsou teda unavený, ale podle požadavků přes Ditu Leitnerovou, která to organizuje přes Facebook, pak odvážíme na různý stanoviště domov důchodců Litomyšlí, nemocnice Litomyšl, sloupnice domovy a různě takové lůže. Odkud jsou materiály, kdo to platí? Materiály všechno nám nosejí, ráno to nacházím před školou v igelitových taškách. Máme tam i napsaný, že jsou vypraný, aby to bylo trošičku dezinfikovaný, ale všechny pak prosíme, aby si to vyvařili a vyžehlili po té, co dostanou roušky. Takže kdyby se převzal za náš kolektiv, tak já mám převzít od sebe. V pátek 27. března se v dílně odehrála malá oslava, protože Jaroslav Beránek ze své evidence zjistil, že se produkce roušek dostala na rovných 1000 kusů. S pomocí litomyšlského spolku Patchworku dokonce vznikla speciální, příležitostná, limitovaná a číslovaná edice. Tým si naspíval i svoji hymnu a upomínková rouška pro ředitele školy snad v budoucnu připomene celou tu vlnu občanské solidarity, které jsme v těchto dnech a týdnech v České republice svědky. Velký úsměv, já to vidím.